Dobrý den. Naším dnešním hostem je Tomáš Sedláček a budeme si povídat o jeho nové knižce Soumrak Homo Economicus, kterou vydává 65. pole. Pane doktore, vy teď prožíváte rušný týden, protože jste se zúčastnil festivalu spisovatelů, kde jste moderoval několik pořadů týkajících se budoucnosti. Co pro vás znamenalo setkání s význačnými světovými spisovateli a vůbec ta diskuse o budoucnosti? Nějak jste se posunul ve svém náhledu na to, co nás čeká? To bylo to přínosné, ale ne právě z tohoto důvodu. Pro mě vždycky zajímavé setkání se s člověkem, který dělá podobné věci jako já. V té literatuře těch lidí je přece jenom malinko a já jsem se nikdy za literáta nepovažoval, ale nicméně to setkání s těmi lidmi, kteří se spisovatelstvím živí, pro mě bylo příjemné v tom, že jsme se mohli jaksi popovídat o tom, jak těžké se některé věci napsat a jak to do ní dotyčný dělá, když třeba nemá inspirace, jestli se to snaží zlomit nebo jakým způsobem přejít, a kdy píše, jak píše, jestli píše ze zhora nebo ze začátku, jak se dělá strukturu, jakým způsobem postupuje při přípravě a tak dále. To jsou opravdu věci, se kterými se člověk po hříchu může bavit jenom s těmi, kteří to dělají, takže z tohohle hlediska to bylo velice příjemné. No a to druhé hledisko bylo ta samotná moderace. Já jsem tam dvakrát vystupoval vlastně jako moderátor, což je hrozně obtížný, protože spisovatel je téměř z definice velká, nebo spisovatelka, velká osobnost. A já jsem měl tu čest moderovat jedny z takových jaksi největších, nebo aspoň obecně považovaných za největších spisovatelských osobností, takže já jsem se toho trošku bál. Netušil jsem, jak to půjde dohromady, většinou jsme tam měli tři nebo čtyři osobnosti, to samo o sobě byl těžký oříšek, ale ještě to téma budoucnost a teď z pohledu ekonoma. Nakonec propadlo mnohem líp, než jsem čekal, bylo to i jaksi poučné v tom, že jsme se vlastně hned začali bavit o válkách, že ty lidé z kultury tu naši ekonomickou nebo kulturní se tady krizi vnímají trošku šířeji a byli nás čím zajímavěji, než jenom my ekonomové, kteří mají mnohdy tendenci se dívat na tu realitu jenom z jednoho jediného úhlu. Vy jste autorem bestselleru, dá se to už tak říci, knihy Ekonomie dobra a zla. Ta knížka měla, myslím, úspěch proto, protože vy jste do pohledu na ekonomii vnesl i takový filozofický pohled a to si myslím, že jako v našem prostředí je trošičku něco nového, nebo hodně něco nového. Proto myslím si, že lidé netrpělivě očekávají i další titul, kde jste spoluautorem jako významným teda vlastně tvůrcem. Je to útlá knížka a jmenuje se Soumrak Homo Economicus. Jak ta knížka vlastně vznikla? Ta knížka měla být vlastně první částí větší edice, kde při různých setkáních, jak tak vítám světem, tak se potkávám mnohdy velice zajímavými mysliteli, ať už jsou to ekonomové nebo matematici, jako v tomto případě, tak třeba filozofy nebo jinými intelektuály nebo lidmi, kteří píší a ovlivňují veřejné mínění. A některé ty debaty mi přijde tak zajímavé, že myslím, že skoro škoda je nevyužít, tak tady to by vlastně měla být takový první výkop. Je to takové zajímavé, protože David Orell napsal krásnou knížku, která se jmenuje Economics, je to bestseller a vlastně z počátku z matematických pozic dochází k velice podobným závěrům, který jsme, jaksi já jsem ním došel nezávisle též, ale z pozic spíš, jak řekněme, ekonomicko-filozofických. Takže z tohle hlediska to bylo velice zajímavý. Byl to nápad Romana Chlupatého, českého žurnalisty píšícího, který žije v Londýně a on se s oběma z nás zná, tak nás dal dohromady a při té příležitosti ho napadlo, jestli by se to nemohl nahrát a jakým způsobem tu diskuzi moderovat, s čímž jsme oba souhlasili, a když jsme to viděli a přečetli jsme si to, nebo když jsme konec konců tu diskuzi prožili, tak, nebo prošli, tak jsme si říkali, že by to bylo možná, že by to stalo za to, to i publikovat, ten rozhovor je hlubší a delší, než by se hodilo do, řekněme, týdenníku nebo i měsíčníku, takže jsme zvolili ten knižní formát. Pro mě
nejzajímavější postřeh kritiky, kterou to zatím jako sklidilo, je to, že, a to jsem si uvědomoval, když jsem ten rozhovor dělal, ale nedoufal jsem, že se, nebo netušil jsem, že se to někdo všimne, totiž to, že ten rozhovor je otevřený a že vlastně při tom samotném rozhovoru jsme co si objevovali, ten rozhovor probíhá formou, jo, vidíte, to, co jste řekl, to je hrozně zajímavý a mě k tomu napadá ještě tohle z toho a on řekl, jo, počkej, to je dobrý, a kdybychom to dát, takže takhle jsme jaksi přemýšleli nahlas, takže pro lidi, kteří mají rády, řekněme, myšlenky v jejím samotném počátku nebo zrodu, tak si myslím, že je to zajímavá četba. My se snažíme zpochybnit takové ty hlavní ikony nebo idoly současného přemýšlení ne mezi ekonomy, ale i mezi širokou veřejností. Proč vy se vlastně snažíte tu ekonomii oživovat takovými filozofickými, někdy i poetickými pohledy? Je to proto, že cítíte potřebu ekonomii nějakým způsobem rehabilitovat, protože já si myslím, že mezi lidmi ekonomie nemá úplně nejlepší pověst. Pamětníci si pamatují tu socialistickou, tu plánovací, kde bylo běžné heslo, že tu pětiletku splníme, i kdyby to mělo trvat 10 let. A přitom některé běžné věci se na trhu nedostávaly. Nyní je to zase taková ta neviditelná ruka trhu, která někdy něco utrousí, nebo někdy nám dá facku, případně výchovný pohlavek. Cítíte potřebu nějak jako lidem přiblížit tu ekonomii také z toho lidštějšího pohledu? V žádném případě nebyla mým cílem jaksi popularizace ekonomie a vlastně ani ta obhajová ekonomie, to jsou věci, které jsem si psal víceméně sám pro sebe do šuplíku a tu knihu jsem, nebo já jsem tenkrát vůbec netušil, že z toho bude kniha, ale psal jsem si to už asi 10 let, to znamená, není to reakce na tu současnou hospodářskou krizi, i když si myslím, že se to zrovna tak nějak dobře stalo, že jsem dokončil, nebo že ta knížka vyšla v době, kdy toto téma bylo aktuální. No a pro mě ekonomie a filozofie jsou spjaty, pro mnoha lidí je ekonomie spojená s matematikou, tak já to mám prostě tak, že pro mě ta ekonomie je spojená s kulturou a s filozofií a když si čtu populární literaturu nebo když se dokonce dívám v divadle nebo v kině na představení, tak mě k tomu pochopitelně napadají ekonomické spojitosti a ekonomické analýzy, což možná jako nechtěný důsledek, nezamýšlený důsledek toho je, že to možná je potom lidem blíž a zjistí se, že ani kultura, ani ekonomie k sobě nemají tak daleko, jak se běžně míní. Jak se na vás dívají vaši kolegové, takoví ti ortodoxní ekonomové, pro které teda je hlavním vlastně takovým zdrojem uvažování, jaký bude hospodářský růst, jaké volí DPH, co se vlastně bude ve společnosti dělat, takové ty odhady strukturální, které potom vlastně realita víceméně teda vyvrací. Jak je vnímán tento váš přístup, že ekonomie není jenom o těch číslech? To je asi dotaz spíš na ně. Já bych si přál, aby to bylo vnímáno tak, že se tyto dvě věci doplňují a poučují od sebe navzájem. Mezi mými staršími kolegy nebo mezi kolegy v NERVu jsem nikdy nezaznamenal, že by si ze něj dal srandu nebo že by někvůli tomu jaksi bral léčí váhu. A právě naopak, jaksi když mám příklad toho NERVu, tak těch analytických, matematických ekonomů je tam celkem dost, plní skvělou roli a mnozí z nich jsou mi dobří kamarádi, se kterými chodím rád na pivo. A tak je důležité, když jeden z těchto lidí, nebo možná i víc, jsou lidi, kteří se zatím zamýšlejí trošku z úplně jiného úhlu a ptají se proč tedy a jak. Takže mezi těmi praktickými jaksi ekonomy tam žádný problém nevidím. Ani mezi staršími, teď se dostávám reakce ze světa, tak tam se většinou oceňuje inovativní pohled na věc, který je relativně nestandardní a to si myslím, že je moje role ukázat ekonomii ve svém širším světle, takže ekonomie je skutečně krásným oborem, který nemá daleko, který není úplně o sebe zahleděný, tak egoistický, jak se mnohdy tvrdí, že to je obor krásný, že to je obor přístupný a že prostě pokud člověka nezajímá matematika, což je naprosto legitimní, tak může rozumět ekonomii, aniž by u toho musel být týrán matematikou. Pochopitelně je lepší, když ten člověk matematický základ má, ale není to vůbec nutné, je to pro mě jako historickou fyzikou, když si něco chcete přečíst do Stephena Hawkinse nebo Davida Greena,
tak nechcete předtím procházet dvouletým tréninkem, jak se ve složitých matematických diferenciálních počtech, ale chcete rozumět o tom, o čem fyzikové hovoří, tak to si myslím, že toto je potřeba i v ekonomii. No, mě zaujala ta vaše myšlenka, že vlastně zapojujete do ekonomie i víru. Že vlastně taková ta matematická čísla, která jsou jednou provždy daná a v podstatě neměná, takže vy i tam máte určité pochybnosti a té ekonomice vlastně hraje i důležitou roli ta víra, že něco může tak být, ale nemusí. Jak jste s tímto uspěl? Neznám jediný obor, který si říká věda, dokonce ani matematika, kdyby toto neplatilo. Budeme se tvářit, že víra, osobní víra vědce, osobní víra dané doby, osobní naděje, osobní mýty a společenské konstrukty, dokonce i politika, nehrají roli ve vědě, tak to si myslím, že je mnohem nejnější pohled, než pohled, že ta víra skutečně, ať už je to víra křesťanská, nebo ateistická, nebo jakákoliv, nebo víra vědecká, to v tomto smyslu nehraje roli. Všichni to si třeba, jak mnozí ekonomové odpovídají na otázky, ano, věřím v neviditelnou ruku trhu, nebo nevěřím jeditelnou ruku. No, tady vlastně skoro jináč nejde dát do věty, protože dokázal jsem existenci neviditelné ruky trhu, nebo neviditelná ruka trhu je fakt, jsem jich neslyšel, protože takto jaksi rychlý úsudek nemůže být ani ten nejomezenější ekonom, nebo ekonom, který pracuje s tím nejomezenějším jaksi aparátem. Takže přestat se tvářit, že se ve všech případech jedná o vědu, je též důležité. Je to prostě mytologie naší doby, my tomu věříme, my si ty příběhy nyní povídáme ekonomicky, občas se povídáme s číslama, povídají se nám lépe. Když se ekonomie dělala zcela jenom slovně, Adam Smith a všichni otci zakladatelé ekonomie matematiku používali vůbec, anebo velice, velice málo, a ti, kteří používali, jako třeba Alfred Marshall, varoval před tím, aby se matematiku v ekonomii nepoužívalo příliš. Takže já se udržím vlastně tohoto historického dědictví. Říká se, že žijeme v období krize, což si myslím, že není nic mimořádného, protože generace před námi také prožívaly určité krize a myslím si, že mnohem horší a tragičtější, než vlastně my teď v současnosti zažíváme. Ale přemýšlí se o tom, jak vlastně z této krize vyjít. Myslíte si, že ekonomie na současném stupni poznání bude schopna nebo je schopna tuto krizi nějakým způsobem řešit, anebo je třeba, aby ekonomie se dále vyvíjela a našla nové metody, jak vlastně postupovat a společnost vést tak, aby byla schopna dalšího rozvoje, nebo alespoň teda takového nějakého hodnotného a plnosmyslného života? To si myslím, že ekonomie asi neumí, to bychom po ní chtěli moc. Myslím si, že ani ekonomie samotná nebude stačit na to, co se děje. Na jednu stranu je všeobecná shoda nad tím, že tento systém je neudržitelný a že kolabuje velice rychle, téměř bez varování. Ať už to varování třeba bylo v několika hlasech nebo v několika ukazatelích, snad dneska se takhle po bitvě mnohdy tyto věci hledají snadněji. Ale i kdyby tomu tak bylo, tak ta varovna, ty varovné signály nejsou dost silné na to, aby očividně tuto krizi odvrátil. To znamená, že ten systém je dlouhodobě neudržitelný a bude-li krachovat, tak bude krachovat velice jaksi sprutka. Ten výstup po tom kopci je pomalý, ale potom ten propad zdá se být rychlý a teď je otázkou, jestli se to pozbírá opět naspátek nahoru. Takže ekonomové si myslím, že teď konečně přiznali, že je to složitější, než jsme si mysleli, že to nemáme všechno vymyslené, že to nemáme všechno spočítané, to byla taky jedna z chyb. Já jsem si, že přispěla k tomu, že ten pád byl tak prudký, že jsme si mysleli, že jsme téměř vyeliminovali jistotu, že jsme vymysleli bezrizikové riziko. To se nakonec ukázalo být velice, velice rizikové, akorát, že to riziko se přestěhovalo někam jinam, než jsme čekali. Já myslím, že na to bude potřeba celospolečenský diskurs. Myslím, že náš problém není technický, náš problém je tady filozofický a to, že ten systém, který vlastně sám od sebe založen na kreativní destrukci, by též potřeboval projít jakousi kreativní změnou, kdy mnoho je staré, bude zničeno a nahrazeno něčím jiným, kde nemám na mysli myšlení nějakého nového systému, ale
úpravy samotného systému tak, aby lépe splňoval to, co po 21. století chce. Kapitalismus nás opravdu obohatil všechny, to vidíme sami za těch posledních 20 let, kam jsme se dostali od pádu komunismu nebo reálného socialismu, to vidí naše západní civilizace, kdy dneska skutečně nejchudší člověk má pravděpodobně šťastnější, méně bolestivý a delší život a i bohatší život než šlechta ve středověku. Ale potud je systému potřeba poděkovat, ono to teda pochopitelně mělo i svoji cenu, ale na druhou stranu zdá se, že systém stále vytváří jakési nespravedlnosti, které vnímáme, a ty je potřeba pochopitelně oslovit a posunout dál. Pane doktore, já vám děkuji za toto setkání, budu se těšit na další a knížce přeju jí hodně úspěchu, protože tam jsou myšlenky opravdu takové, které nás mohou obohatit, a věřím, že to tak budou i čtenáři chápat. Ještě jednou děkuji. Děkuji moc.